schovaní, ani jste nepíchli. My tady chodili kolem vás, dvakrát jsme šli kolem. Už jsme logovali, ne? Ale peče. Ještě se mi tady nemáme nic, ne? Ale peče. Vždycka naši, to má a tam je prostě, on tam vlezl i s holíkama a zmizel. A potom jako, že se proto natahoval, fakt jako, že to dostal blbě. Sever byl tam, ne? Jo, já pamatuju. Podle té tvé pozory. Já proto vypadám. Sever? Sever. Zde osamocená bouda mezi 3 vrchy. U staré cesty stojí. Ďáblovy lože. 3 vrchy? Ďáblovo lože. 1 vrch, 3. vrch. Tady jsou 3 vrchy, ano. Ano. To není vrch tam to vlevo dole, ne? Ale... Je. Ne, tohle není jako vrch, to je jenom jako kota, to bude nejnižší bod, právě to není vrch. Hledejte jejich hrob, který snad utržky vydá. Tady se na Mítině porvali. Hledáme hrob Grázlovců. A tohle nenavazuje, jo? Tady jde... Jo, bohužel. Tak jo, blízký přítel mý. Tak. Táčko, a proč se poprali? Protože si záviděli ten lup. A teď měli všichni ten dohromady, ne? No právě. Vypadá to, že to každý chtěl jenom pro sebe. A oni se postříleli, nebo co? Poprali se a bídnou smrtí zhynuli. A to je bídno. Já myslím, že se napíchali kudlama do břicha. To je bídná smrt. A oni to tady nechali, ten papírek. Tohle je dálava, Tomášku, pojď sem teďka. Pojď se učit o morzovku. Pojď sem! Pojď sem, Tome! Ukaž ho na kameru. Křižák červený. Křižák To je 4skvrný. ten 4skvrný červená verze, jo? Já jsem tady nepoznal, ale to nemůžu říct, já už to jedím. Jo, já nemám druhou půlku. Nemá druhou půlku. Já mám druhou půlku. Jdeš? Šák! Já tam lezu. Nedám! A kde získáme prachy, aby jsme tě mohli dát? Co? No, tam ti opičáci, co tam mě oprdelkujou na konci toho lesa, jak tam furt střílijou do těch tam toho, jo, tak tam prej se dá něco vydělat. Jsem slyšel teda. Co je to, není fér? No, to je kina, ne? 6, kikina. Keda střelíme. 7, 8, no? Tak, až budete všichni. Dáme si nějaký ty troječky, ne? Můžeme závodit. Já vám je odpočítám, takže 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kam mám jít? Kam mám jít? Trošku níž. No ale těsně vedle, dobrý. 60% užitnost.
No, tak jsme stříleli na stejnou 10. Šíje to jako věc? Chceme se domluvit. Já už jsem slepej. Počkej, ať mi to nepředá. Z ruky do ruky. Z ručky do ručky. Počkej,